Ve 14. kole divize A proběhlo malé karlovarské derby mezi mužstvy FK Ostrov a FC Viktoria Mariánské Lázně. Na stadionu u Ferdinandova pramene v Mariánských Lázních viděli diváci jedinou branku v podání domácích. V posledním divizním zápase podzimní části přivítali ostrovští hráči tým TJ Malše Roudné. Domácí rozhodli zápas ve svůj prospěch již v první půlhodině. Na soupeře doslova vlétli a první šance přišla v 8. minutě. Tutovou šanci měl Jakub Diviš, ale pálil mimo. Přišlo několik dalších neproměněných šancí, skóre zápasu však otevřeli ostroští až ve 27. minutě. Tolar poslal přesný centr Liškovi, který se nemýlil. Po 3 minutách viděli diváci rychlou akci domácích. Martin Matoušek byl na správném místě a zvyšoval na 2-0. Ve 42. minutě se dostali ke slovu i hosté. Tušer snížil na 2-1. Myslím si, že hrajeme velice dobře. Vedli jsme 2-0, škoda, že jsme se ke konci poločasu nechali dát branku, ale věřím, že dneska to dotáhneme do vítězného konce. Zatím hrajeme dobře, velice dobře. Do druhého poločasu vstoupili lépe hráči Roudné. Měli hned několik šancí. Nejblíže k vyrovnání byl Havel. Naštěstí přestřelil. Výhru Ostrova potvrdil v 76. minutě Jakub Diviš. Zápas byl dobrý. Bylo dobrý, že jsme je furt tlačili, doráželi, dělali chyby, ale bylo to těžký. Klouzalo to, bylo mokro. Dobrý je, že furt se snažíme hrát dopředu. Jako jsem tam nám něco nevíde, ale to je jasný. No a v té nejkrizovější chvíli jsme dali na 3-1, takže to bylo trošku i štěstí. Fotbalisté FK Ostrov jsou po 15 kolech na 13. místě v tabulce divize A. Na svém kontě mají 17 bodů za 5 výher, 9 proher a 1 remízu. První půlka soutěže, myslím si, že máme 17 bodů, chtěli jsme mít 20, ale můžeme být spokojení, protože jsme nováčci v té soutěži, takže je tam spokojenost. Vlastně na jaře hrajeme víc utkání doma, takže věřím, že zvládneme to, aby jsme se zachránili v té divizi a měli ji pro příští rok. První zápas jarní části odehrají ostrovští hráči doma. 12. března od 14.30. Přivítají tým TJ Sušice, která bez zisku jediného bodu uzavírá tabulku divize A.